Strana 59, cvičení 5, přečteme si. Zadání, vypočítejte. Co mám počítat? Mám sčítat a odčítat smíšená čísla. Tak co si o tom pamatuji? Pamatuji si, že u sčítání. Nejdříve sečtu celky a potom ty zlomky. Takže 6 a 1 třetina plus 7 a 1 třetina, takže 6 a 7 rovná se 13, to jsem dal dohromady ty celky, a teďka ty zlomky, 1 třetina plus 1 třetina, sečtu nahoře, co je v čitateli 2 a opíšu jmenovatele 2 třetiny. Výsledek příkladu, který jsem počítal, 13 a 2 třetiny. Vedlejší sčítání za chvíli zkusíte sami, ještě se podíváme společně na odčítání 3 a 4 desetiny, minus 2 a 1 desetina rovná se. Takže nejdříve ty celky od sebe, 3 minus 2 rovná se 1, a teď ty desetiny od sebe, 4 desetiny minus 1 desetina, odečtu čitatele, to se rovná 3, 4 minus 1, a opíšu jmenovatele desetiny. Takže výsledek mého očítání rovná se 1 a 3 desetiny. Teď si chviličku přerušte video a dopočítejte úlohu B a D. Tak, poctivě jste počítali, pustili jste si opět video, takže Sčítání 8 a 7 patnáctin plus 3 a 2 patnáctiny počítám celky. 8 plus 3 rovná se 11, teď ty patnáctiny. 7 plus 9, 2 rovná se 9 patnáctin. Takže výsledek tohoto příkladu je 11 a 9 patnáctin, jujda, 51. A 7 desetin minus 2 a 2 desetiny. No, takže 51 minus 2 rovná se 49 a ty zlomky 7 minus 2 rovná se 5 desetin. Tak, počítal jsem to taky a teďka, ano, máme to správně všechno. Takže co? Umíte sčítat smíšená čísla a odčítat? Pozor, u těch zlomků musíte mít zatím stejného jmenovatele. To zatím umíme, to. Můžou být i rozlídílné, ale to zatím, do toho se nebudeme pouštět.